Takže já vás zdravím u mého prvního videa ze série čarovného Minecraftu. A mám tady rozjetou sérii a nechci dělat nebo začínat novou. Dneska budu si natěžit nějaký dřevo, protože nemám dřevo, ale do lesíku. No, a jak jste možná z informačního videa poznali, tak budu točit s kámošem videa, ale samozřejmě, že každý zvlášť. Uvidíme, jestli budeme někdy točit nějaký video společně. No a doufám, že mě slyšíte, protože říkám, je to moje první video, který točím ještě před informačkou, takže nevím, co se v ní všechno bude dít, co se v ní řekne. A já nevím, co budu dělat v dnešním prvním díle. Tak si tady natěžím ještě nějaký to dřevo, no. Můžete vidět, Iron Battle není moc dobrá na těžení dřeva, protože jsem vytěžil půl staku dřeva, už je skoro celá zničená. No tak dneska bych si mohl udělat výběh pro slepice, protože nechci být ten vegetarián. Jsem to chtěl, jasně, dělat si železnou sekerku. Ještě si vykraftit ploty nějaký. Pár plotů, tak bude, doufám, stačit. Ještě nějaký semínka. Teď nevím, přemýšlím, kde bych se mohl udělat, ale asi tady. No, takový nějaký moc velký. To se mi nelíbí. To bude společný ještě pro nějaký zvíře. Ještě nějaký zvířata tak šoupnu nejspíš. Je takový byl moc velký pro slepice. Teďka si ještě udělám branku. Jo, branku. No a pak tam natáhnu nějaký ty slepice. Jestli tu vůbec nějaký jsou. Že se mi zdá, že jsem je tu povraždil. Za chvíli bude noc, tak nejspíš půjdu fightit se škorpionama. Tak nic, no. Asi vezmu tu slepici. Ona je úplně vypatlaná. Pojď sem. Hej. No, konečně už jde. Pojď. Ne. Pojď. Pojď já. Nepošlap mi obilí. Doufám, že se vám bude video líbit, jelikož je to mý první video. Dobrý, máme tu slepici. Tak a za chvilku si užijete fight, ve kterém si vůbec nevěřím. Ještě si udělám... co už si mohu udělat? Battleaxe. Ne. Uvidíme, co si udělám. Tak já udělám si zase Battleaxe. Nebo hammer bych mohl. Jak se dělá hammer? Ne. To už jsem zapomněl.
Takhle ne. No tak to taky ne. No, nevadí. Ještě si schovám suroviny. Krumpáč taky nepotřebuju. No, já jídlo mám, no. Tak, uvidíte, jak to budu úplně totálně lamit. A tam asi. Určitě vidím, jak zase umřu. No, tak mě poiznu, skvělý. Ale podej mi zase, jenom ty podělaný ty, ne. To je moc. Já umřu, ne, neumřu. Dobře, věřím si, nevěřím si. Jau. Blbej kůň. Mám koule. Takže zabijem tady tyhle ty bastardy. A pak si ještě udělám kalhoty a budu mít brní ze škorpioní kůže. A to dává regeneraci, pokud se nepletu. To je dobrý, no, zombie. Na koni. Jau. Ne, to je moc, to už je fakt moc, to už je moc. Já nechci umřít. Neměl jsem naštvat toho Endermana. Ne. Když mě zabijete zadu, já vím. Ne, nezabij, au. Ne. Já jsem to věděl. Fuck. Tohle to jsem neplánoval. No tak asi tam hodím střih. Tak jak můžete vidět, dorazil jsem k vesnice. Samozřejmě slepici mi zabili. No a tady se všude možně válej expy. A tady moje věci. Nejsou moje věci. No dobrý. Tak. Já říkal, že umřu. Dobrý, nic mi nesebrali. Aspoň myslím. Já si jdu respawnout postel, protože je prej zatarasená. Hej, do pí, oni mi fakt zabili tu slepici? Mám normálně dobrý. Můj fail. Takže jsem nepotřeba. Trošku semka, to všechno. Zajímavý, z jednoho koně mi padnou 2 srdce. To nepochopím. Takže se vyspím, protože bych určitě zase umřel. A doufám, že mám dost těch kůží. Nemám, ještě mi 2 chybí. Nevadí. Týpek 2 zlatavý zdroj. Takže já se omlouvám za menší střih. Kvůli menším incidentu, ale o tom už se zmiňovat nebudu. Takže kde jsme to skončili? Jo, už si vzpomínám. No, dej mi kůži, dej mi aspoň 1 kůži. Ne, on mi prostě dá tu kravinu. Ach jo, tady. No, nevadí. Co? Co jsem slyšel? Nic, no. No tak si počkám ještě 1 noc na moje extra ultra brnko ze škorpioní kůže. A teďka se budu snažit, nebo pokusím se navést sem další slepice a doufám, že už mě jako nezabijou. Kašel, nebo kachna, tu nechci.
Ty slepice. Tady, ale no, tu jsou 3 prdele, zajímavý. No. Ty slepice je úplně vypatlá. No, tak ty slepice, no. Dělej to, no, to celý den. Hej, to je... Dobře. Ne? Nebudeš si mě všímat? Ne? Dělej. Haló. Vypadá to, že jsem jen vzduch. Dobře, ale už mi začíná pěkně srát. Pojď! Za mnou! Výborně. Už mám 3 na jedno, dokonce. To je super. Jo, ale ještě mi jedna z nich pošlape obídy, jak ji zabiju. Pojďte, dělejte. No. Pojď. Dobře. Už tam budou. Pojďte. No. Ano, jsou tu. To je první úkol, co jsem dneska dokázal. Nebo první věc, co jsem dneska dokázal. Teď jen počkám, než se mi pořádně rozmnoží. Takže... No a tyjo, co budu dělat dál, když jsem toho neplánoval. Nebo spíš já jsem nic neplánoval. Tak já si dojdu pro Iron Hoe a budu farmařit. Nemám rád jeře. No, tak já jsem rozkopnul mrkev, kterou jsem nechtěl rozkopnout. Co se dalo čekat? No, tady nevlezu. No, takže... Jinak... Budu rád, když mi dáte... Nebo když dáte našemu společnému kanálu s kámošem odběr. A víc se dozvíte... Nebo už jste se dozvěděli na ty informace. Protože... Jak jsem říkal, to video předtáčím a tu informačku jsme ještě nenatočili. Takže... Uvidíme, jak to bude dál. Nemám žádnou představu, jak dlouho natáčím to video, protože je sestříhaný asi ze 3 nebo ze 4 částí. Kvůli technickým problémům. A... No, nevím, co bych vám k tomu ještě řekl. Jo, jinak budu natáčet ještě let's play ze hry Medal of Honor, nebo Medal of Honor. Pak ještě let's play ze hry Company of Heroes, Tales of Valor. Ještě Battlefield 3. Uvidíme. No, ještě ten čarovný Minecraft. Možná si ještě nebo budu točit hardcore. Normální Minecraft. Ale to nevím, jestli budu točit. Že bych zkusil Pedro and Dežich Challenge. Když nevím, jestli bych se mi chtěl, no. Protože poslední hardcore, co jsem hrál, dopadl špatně. Asi 3. den mě odbouchnul creeper. To mě docela nasralo. No tak teďka nevím, co budu dělat. Ukážu vám dungeon, který, nebo nevím, jestli se tomu dá říkat dungeon, který jsem objevil při hantění potvor. Ale jednou jich tu je, těch slepic. Strašně s nimi.
se nějak, jo, výborně, si je pak navedu do toho, do baráku. O, tady menší dungeon, který jsem objevil. No, tak já si tam navedu ty slepice. Puťa. Super, budeme mít 8 slepic? Ne, 7 slepic a jedno malý slepičátko. Ale ty helikoptery mě štvou. Dobře, budeme mít 8 slepic. Protože tamhle vidím další. A budeme pěstovat ještě šneky. Ne, hlavně nespadněte do té díry. Výborně. Hej, co je s těma zvířatama? To prdele? Kde jsou? Ty slepice! Hej, tak jako tohle není normální. Tak, to bude pro dnes všechno, takže už ten díl ukončíme. Byl bych moc rád, kdybyste mi dali like, případně odběr. No tak to je všechno. Čau.